Hlasujeme 3, 2, 1, teď. Do dupletý země, tohle skenčí trapa. Musíš na zadek Počkej, jít. já tě roztlačím. Jízda na bobek. Musíš mít váhu položenou na zadní nohu. Pome, všichni ruky hore. Ne, zjedí do hojzlu. Dávno jsem já. No, už jsem to si celý kopec. To je všechno. Jdi do hajzlu. Teď to je oblíbené. Do piči nemlatně ocasem. A to bychom mohli dát závody v bobu. V bobu, ve čtyřbobu. Ale mohli bychom si udělat. A dělat jenom. Do píči. Ale Jsem já. kolečka. Táďo, přijat na nějaký kolečka jezdit. Tak mám to možná natáčí. Prostě Za autem. Za autem! Ty píčo, prostě. Budeš řídit? To je jezdili na sánkách, na sánkách po Praze, ty Takže pičo. vole, to by si hodil prostě na něčem měkkým. Ne, po Praze na sánkách jezdili. Jsem viděl video. Už mi brýle. Mohli jezdit, ale. Ty brýle. Nevím si, když to už dělá. Ale nalej, Antone. Jdeme čtyřbob. Ale až se uzdravím, mám zlomený prst. Jo, já jsem čonkl. Píčo, ale to není prdel, vole, mám fakt zlomený prst. Já jsem čonkl. Já mám asi vykoupení